Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára. Nový video dneska z Holešovic, takže jsme venku a tím pádem se jedná o nový díl série Co má kdo v iPhoneu. A dneska mám speciální hosta. Myslím si, že ten obsah se vám bude líbit, pokud vás zajímají technologie, iPhone, to, jak technologie používat, jak je používat ve vzdělávání, pro práci, jak s nimi hlavně pracovat chytře. A je to člověk, který změnil IT tím, že ho přinesl ženám. Je to člověk, který IT, pomocí IT ovlivňuje vzdělávání a školství a připravuje mimo jiné osnovy a spoustu dalších věcí, které se dovíte. A jeho, respektive její jméno je Edita Přikrylová. Pojďme se za ní podívat. Ahoj, Edito. Ahoj, Petře. Díky moc, že jsme tě mohli tady u tebe navštívit. A možná rovnou první otázka. Já předpokládám, že tě většina lidí zná, ale přesto by zajímalo, jak vnímáš ty to, co děláš. Čili co vlastně dělá Edita Přikrylová? Fuf, Edita Přikrylová je asi nejznámější prací svojí, což je organizace Czechitas. Mm-hmm. Dneska je to taková platforma vzdělávací, která zprostředkovává velké množství kurzů v oblasti programování, kódování, datové analytiky, testování a sekuritu nějakým cílovým skupinám. U nás jsou to hlavně dospělé ženy, které se snažíme rekvalifikovat, aby našly práci v oboru IT. A potom dále učitele, kterým dodáváme osnovy vzdělávání nějaký inovativnější do hodin informatiky. A pak děti, které inspirujeme k tomu, aby dělali IT jako obor svého budoucího působení. Takže tohle, za to se považuji, Edita Czechita. Okay. Vlastně. Já se jenom zeptám, proč Czechitas? Asi jsi to říkal už tisíckrát, ale já jsem se tě na to nikdy osobně nezeptal. Jo? Proč, jaká byla ta původní motivace tohle dělat? Strašně se to změnilo. Já jsem zakládala Czechitas, když jsem sama dělala ve firmě, programovala jsem, dělala jsem IT security, datovou analytiku a víceméně ve volném čase jsem vytvářela nějakou organizaci neziskovou, která učila holky IT. To byla ta původní myšlenka, potom vlastně se ukázalo, že ten benefit z toho má i třeba firma, která může lovit jako nový talenty u nás v té platformě. No a potom se to postupně nabalovalo až vlastně do té naší vize, kterou máme dneska, a to vlastně jako nabízet nějaký alternativní vzdělávání jako v IT. A ne jako uživatelský vzdělávání jako IT, ale více jako tvorbu jako aplikací, tvorbu webových stránek a tak. Okay. Takže jako ta primární motivace dneska je měnit vzdělávání v IT. Takže to je ta moje hlavní motivace a to je to, proč to dělám, protože dneska už neprogramuju, ale spíš dělám osnovy na programování. Což je to, jak já tě vnímám teďka. Jo? A já stejně ještě jako budu na to tlačit trochu. Klidně, tlač. Proč? Jako ty nevypadáš jako ajťák klasický. To asi seš vědomá. Tak říkaj mi to, lidi. Jo. A jak se ty dostala jako k programování, proč jsi rozhodla něco jako vůbec dělat? Mm-hmm. No, já jsem měla hrozně dobrý prostředí, ve kterém jsem vyrostla. Můj táta je ajťák. Dlouho mě vychovával jako kluka, bych řekla. Ahoj, tati. Ale potom přišel brácha a vlastně dostal tu roli zpátky on. Ale on je sám IT nadšenec, bych řekla. On má takovou menší firmu na správu sítí, ale hlavně je to velký geek a je to velký takovej baslíř, bych řekla. Sám si vyrábí 3D tiskárny a tiskne pro kamarády a programuje si drony vlastní. Takže vlastně to prostředí bylo hrozně motivační. Já jsem kvůli tomu měla ráda matiku, fyziku. A když jsem se rozhodovala, co budu dál dělat jako na vysoké škole, tak vlastně ta aplikace té matiky byla i do té informatiky, takže jsem se přihlásila i na informatiku. Takže tam jsem se dostala na IT. Ale nepřišlo mi divný, že jsem tam právě jako divná jiná, že jsem tam holka až do doby, kdy jsem vlastně celou tu školu vystudovala. A nastoupila jsem do práce, kde jsme byli dvě mezi 25. A až pak mi přišlo, hele, by byl dobrý nápad, kdyby víc kamarádek začalo programovat. Ok, čili tady to byl ten motiv, kdy jsi řekla víc žen, víc holek v IT.
Jo. Jakože viděla jsem ten potenciál, který u holek může být, jako aby prostě fakt to šli vyzkoušet, že je to jako zábavná práce a přišlo mi to hrozně líto, že to jako neskusí, že to nedělají. A hlavně se dneska tváří holky, že se jich to netýká a dneska to vlastně už není pravda, jako kam se to za 5 let posunulo, technologie je neskutečná cesta. Takže dneska už jako i markyťák potřebuje prostě rozumět technologiím vlastně, jo. Takže dneska už je to spíš jako apel jako na holky, spíš než jako příležitost. Dneska je to spíš jako nevyhýbejte se tomu, budete to potřebovat. Okay. To je super, mně se líbí právě jako ten přístup si druhý strany. Já to znám z té mužské části, jo? Prostě máš kamarády, všichni IT baví, jo, pracují v něm, ale prostě ten ženský prvek tam vlastně chyběl a nebyl tam nikdy, jo? Takže já strašně cením to, že vlastně se tam jako přitáhla. Říkáš holky, ženy prostě do tohohle prostředí a vlastně ho jako transformujete, jo? To je jako fantastický. A to, kam se posunuli za ty roky, je jako úžasný role, protože já mám kamarády, kteří přesně děti posílají na vaše kurzy, že jo, nebo učitelé, jak tam chodí, takže to mám velkou radost. Fantazie. Když se to posunu dál, který technologie tě teďka baví? Vzhledem k tomu, jaký máš background, tak já se bojím, že budeš jmenovat technologie, které vůbec neznám, jo? Který mě baví osobně. Co tě baví? No, já jsem nějak jsem se dostala k té specializaci jako na datovou analytiku, takže mě jako baví tak jako zkoumat nástroje pro datovou analýzu, což jako není úplně jako sexy téma asi v technologiích, ale já jsem ten člověk, který ho baví jako zkoumat, co dokáže prostě blockchain, co umí jako mobilní technologie, co prostě umí praktickýho nabídnout pro různý jako odvětví VR-ko a umělá inteligence, kam se prostě posouvá a tak. Takže já dneska to je moje role, že vlastně jsem rozkročená mezi spoustu jako oblastí a nerozumím tomu úplně dohloubky, ale jako baví mě vlastně od každého něco. Takže jednou se učím program v Pythonu a za půl roku si předělám, že se učím prostě na Arduino vytvářet nějaký základní jako smart home aplikace a tak, no. Takže od každého něco. Prostě asi něco zkusíš a pak to aplikuješ. Jo, chápu. Snažím se. My jsme předtím se tady bavili o tom, že nenosíš klíče dneska už. Můžeš mi jenom vysvětlit, jak to děláš? No, já jsem taková jako velice netypická jako holka, podle mě, protože tohle je moje kabelka vlastně, jo, protože ten obal má v sobě peněženku. Já čekám teda, až bude jako digitální ID, až nebudu muset nosit ani jako ty občanský průkazy v tom obalu a tak. A to je pakárna, občanka, že jo? Kartička pojištěnce. Naštěstí se to všechno vleze už sem, jo, do toho kejsu, což je dobrý, jak zmenšit ten formát té občanky. Ale třeba i klíče, že jako já mám vlastně i od práce, i od domu mám Bluetooth zámek, takže používám aplikace Enter a Nuki tady do práce a víceméně cokoliv potřebuju, tak mám tady vlastně u sebe. Takže to je moje kabelka a pracovní nástroj. A co máš doma ještě za technologie na téhle běžné uživatelské úrovni? To znamená něco, co nepotřebuje Python? Spoustu, jako hlavně pracovní nástrojů. Jako, co používáme jako běžně v práci, tak jsou aplikace na komunikaci, čili Slack. To je taková jako hlavní komunikační nástroj. Hlavně teda jako, já si myslím, že víc jak 50% času svého pracovního dne trávím přes telefon, ne jako desktop. Evernote. Jo, jako, Evernote je tvoje hlavní jako, poznámkový blog. Jo, a používáš tagy, jdeš jako víc do hloubky, nebo je to fakt jako jenom poznámky. Teď to nemusím nějak zlé, jenom jestli jako jsi takový ten člověk, který to jako tu aplikaci pochopí úplně do detailu a tuní 2 měsíce, anebo jestli to prostě jako vezmeš a používáš. Vezmu a používám. No? Okay. Vezmu a používám. Jako zajímám se o to, jak integrovat třeba ty aplikace mezi sebou, takže když Slack, tak zkoumám, jako jak to jde jako použít s Google Drivem, prostě tak, aby to jako umělo nějak jako aktualizace aspoň jako stahovat do Slack channelu a tak, to určitě jo. Ale potom standardně jako všechny aplikace z rodiny Google Drive nebo G Suite vlastně, tak na tom jedeme my. A, takže tak, jako pro pracovní nástroj. Ok, a když jsem jako na gadgety, čili chápu, že máš doma Bluetooth zámek, což jako každý nemá, jo? Jo, aha, ok. To už jako není běžná věc. Dobře. Čili máš jako další prvky doma, jako nějaký chytrý žárovky, to mě jako napadá, že jako jednoduchá věc, já nevím, možná tam máš něco mnohem sofistikovanější. Tak ono je to primárně i motivovaný jako mým klukem, který se o to hodně zajímá. Máme vlastně žárovky všechny, udělaný systém If This Then That, takže je
je to, když přijeme domů, rozsvítí se, stlumení, jako intenzity světla, máme už reprák i jako různý sound systém máme přes mobilní aplikaci, ale teďka, minulý týden, jsem instalovala i chytrý termostat, takže věřím, že i vytápění už bude fungovat, až ty drátky spojím správně, takže... Můžeš napojit na boiler, nebo... No, jasně. Jako na ten elektrický obor. A který, do jaký platformy jsi šla, jestli se můžu zeptat? Já zkouším teďka od Siemensu termostat chytrý, který teďka udělali, novej. Já právě budu nějaký testovat na HomeKitu, tak mě zajímalo, jestli to je stejná platforma, nebo ne. Ne, ale zkouším, ještě máme podlahové vytápění, uvidíme, jestli to bude fungovat, ale... Jo, už aspoň nějaké základní věci fungují u nás, jako rozhodně přes tohle. Okay. A tady to je 50% tvýho času, chápu, slyšel jsem správně, jo? Jo, určitě, je to, jo, celá firma je vlastně řízená tady z tohohle, bych řekla. Okay. Čili Google, Slack, půjdeš iCloud? Je to něco, co půjdeš, nebo jdeš kompletně tou Google rodinou a tady to je spíš jenom ten hardware, na kterém se zobrazuješ Google data? Jestli se můžu tohle zeptat. Jasně, určitě iCloud je jako spíš na osobní věci, takže zálohy vlastně osobních věcí jako fotek, minimálně média mám zálohovaný v iCloudu, vlastně všechny. Okay. A jaký další aplikace jsou tak jako, který denně otevřeš? Jo, jsem si podívat. No, sociální sítě asi, to je asi důležitá část naší práce. Twitter. Twitter je nejoblíbenější. Twitter, jako, kde já mám přísun novinek, takže to je můj jako zpravodajský server, bych řekla, a jako zprávy z té komunity IT a potom Instagram, což je taková jako taková sebestředná aplikace. A potom to je asi jako všechno. Potom na úpravu fotek Snapseed, to používám docela denně, protože jako na sítě a potom ty zámky, navigace, nevím. Waze? Nebo... Waze, určitě. Twitter, jestli se u toho můžu zastavit, používáš nějakou RSS čtečku, nebo fakt všechno jdeš Twitter, že jsi vybrala ty správné účty a Twitter je pro tebe fakt jako newsfeed? Já jsem si vytvořila ten newsfeed, že vlastně já přijímám novinky ze dvou vlastně, nebo dvěma způsobama. Jedno je sledování určitých lidí, kteří prostě respektují nějakým způsobem k ním jako vzhlížím v té IT komunitě, anebo jako určitý vytipovaný novináře, který sleduju, kterým důvěřuju, který mě baví. No a druhý potom nějaký zajímavý třeba jako portály, hlavně jako webový, kde se dělám na novinky. Okay. Ale mám spíš jako sama takovej manuálně udělaný RSS feed na Twitteru. Mám to úplně to samý, no. Pro mě Twitter dneska mnohem víc získávám data, než vysílám. OK, co Facebook? Ten jsi nezmínila. A jestli jsem se koukala správně, tak se ti teď jako nenainstaloval, nebo je... Ne, já jsem začala používat s tím novým operačním systémem čas u obrazovky, což mě hrozně baví, jako ta analytika zatím, že to hodně překvapí. Jasně, analytika, chápu. Zbírám data ovšem víceméně, ale Facebook je hrozně pro mě už stará aplikace, jako pro mě. Jako fakt ani na zdroj novinek, já používám jenom Messenger, jako s nějaký ty Facebookový, no a Instagram samozřejmě, ale Facebook jako vlastně skoro už vůbec. Já jsem zrovna dneska jsem přemýšlela tím, jestli jako můžu si smazat duše na Facebooku a mít Messenger, což jako nejde, že jo. Ale tak Facebook používáme jako single sign-on minimálně, jako ten účet je důležitý. Jo, či takhle to používáš, jako single sign-on do dalších služeb. Jo. Takovou ověřenou identitu. Ale Facebook nepoužívám, jako fakt dřív jo, ale dneska se strašně ta pozornost minimálně u té mojí generace přesunula jako na Instagram. A je to kvůli tomu, že mě jako už nebaví prostě sledovat jako ty odkazy, které tam jsou. Fakt jako možná ten typ příspěvků vlastně už pro mě není jako zajímavý. Okay. Co nějaký apky, které jsou tak jako, ty si zapneš jednou za čas, možná hry, možná tak jako nestandardní věci, které možná každý neví. Víš, protože všichni máme jako mail, že jo, a Instagram, ale je tam něco takový jako, co se řekneš, tady to pravděpodobně nemá, protože to je moje taková jako tajná apka, kterou si občas zapnu. Jo, přemýšlím. Já mám na první straně všechno, co používám denně, jako teďka koukám, že co by ten mail, to je vlevo nahoře, to je mail? To je inbox. Apka tady. Inbox. Uh-huh. A to je jako mailový inbox, nebo to je... Je to nebo nějaký tudučko? Je to mailový klient Gmailu, vlastně, okay. Který mě strašně vyhovuje na mobilu, vůbec mi nevyhovuje na desktopu, ale vyhovuje mi, že je to strašně rychlý na práci právě jako takhle v tramvaji mezi schůzkama, když člověk vidí přesně jako, že to stahuje vlastně informace z kalendáře, vidíš rovnou ty přílohy a tak, takže a můžeš odkládat maily, jako, což je hrozně super. Jo,
skončím zítra. Snus je moje nejčastější ano, reply, takže tak. Přemýšlím, co by tam bylo jako zajímavého. No na sport asi aplikace, ty já používám docela dost. Stravu, což je moje běžecká aplikace. Mám tady váhu, vlastně aplikaci na naši váhu, na zdraví. Tam nějakou elektrickou. Jo, to taky stahuje data do mobilního telefonu. Na vzdělávání tady mám hodně aplikací. Ok, to mě zajímá. Co tam máš? Já jsem nedávno hledala, jako mám tady Pocket, kde se mi, kde mám nějaký DVTV apku, no ale potom mám hlavně na vzdělávání, že jsem hledala nějakou aplikaci, kde se dá učit vlastně kódování jako z aplikace mobilní, jako kde je přímo i to jako vývojářský prostředí. Čili bylo, že jako příkazová řádka. Ano, jo? Přesně. Ne, takový ty prostě obrázky a tak dále, kde kočička a mám bojit babulky. Je to prostě jako příkazová řádka, psaní kódu. Jo? Přesně tak. Okay. A co jsi našla teda? A úplně moje nejoblíbenější je, jsou aplikace všechny z rodiny Learn, a teďka vždycky ta technologie, takže Learn HTML, Learn Python, Learn JavaScript, tak ty mají hrozně hezký prostředí, kde jsou jako modulu, jako taková modulární výuka, mm-hmm. a je to super, že člověk vidí jako přímo ten jazyk a není to jako drag and drop styl, okay, není to jako dětská aplikace. Tak to mě baví. Na tom jsem udělala nějakou i přednášku, že vlastně jako se to dá na hodinový přednášce, člověk jako umí vytvořit webovou stránku, vlastně, což je docela zajímavý. Na nějaký ozobotí, tady mám aplikace, že jo, to má taky jako mobilní ten. Jasně. No a konferenční nějaký aplikace, ale nevím, jestli tady něco jako úplně, co, možná Headspace. Používáš Headspace? Používala jsem, mám takový období, kdy jako teďka medituju spíš jako offline, jako bez aplikace, ale a potom ještě nějaký takový ty productivity, Fabulous, což je taky taková, takový ty aplikace, které nás učí nějakou rutinu. Takže jo, všechno jako Streaks, takový ty habit. Jo, přesně jako tak. Denně opakuješ nějaký návyk. Jo. Okay. A co hodně teda doporučuji často, tak je apka Blinkist. Jako hlavně super, v mém světě, kdy prostě jako fakt, já jsem člověk, který málo čte, ale hrozně chci číst, protože mě jako baví ty informace z toho, tak Blinkist je top apka, kde prostě dostanu 10 hlavních jako věcí z té knížky a aspoň vím, o čem to je. No. To mám stejně, no. A pak když já jdu do té knížky, pokud je to fakt jako, že musíš. Přesně, jakože to filtru, no. Tak to je jako, určitě na to nedám dopustit. Super, to je skvělý vhled. Pokud jenom doplním Headspace, je taková meditační aplikace, kde v podstatě hlasem jsi provázená by tou relaxační formou, že? Mm-hmm. A je super, mě Headspace baví, no. Mm-hmm. Ale ty jsi mluvila o offline, tam se tě přesunu. První věc, jsi závislá na té věci? To se ukáže na základě tý času obrazovky. Náhodou jsem z toho překvapená. Já jsem říkám, že 50% času jako strávím u toho, jako 75% je fakt jako na těch jako pracovních nástrojích, mm-hmm. což je jako super, na to jsem hrdá. Pak je 20% na sociálních sítích, kde ale mnohdy je to taky práce, a potom zbytek je okay. zbytek, takže zámek třeba nebo tak. Ale je to dohromady, je to asi 3 hodiny denně. To není zase moc. Není, no. To není moc. Jsem schopen, já se radši nepodívám teď, ale myslím si, že to je možná 4-5 hodin klidně, no, občas. No. Tak jsem na to docela jako hrdá. Je dobrý, vlastně, dobrý. Ale jako, že já to mám docela krátce, takže nevím, jestli je to úplně vypovídající. Já jsem teďka hodně cestovala, ale nejsem, si myslím, ale musím se o to snažit jako záměrně, že já mám třeba takový jako režim letového režimu, nebo pravidelně, že vždycky vypnu telefon, když jdu spát a zapnu ho, až když vlastně jsem na cestě do práce. Že je shutdown, prostě není to jako airplane režim, je to fakt jako, že ho vypneš. Ne, mám jako letový režim. Letový režim, jo. Ale okay. Tak to je to. Jasně, jako, no, jasně. Já jenom prostě si jdeš tak daleko, že to fakt jako vypneš, ne? Čili letový režim jenom prostě, aby nekomunikoval. Přesně, jenom jediný, co mě jako co potřebuji, tak mě to zbudilo, ten telefon. Jasně, takže, jasně, jo, to mám stejně. Takže, no ale pak ho zapnu vlastně až jako ve vlaku do práce. Takže není to usnídaní, že se koukneš na ten Twitter? Ne, vůbec ne. Okay. To právě sleduju. Co je další usnídaně, pro Boha? Já právě jako koukám z okna, piju kafe a užívám si to, kde žiju a přemýšlím o věcech, protože to je asi jediný čas, jako, kde já se zastavím a přemýšlím. No. A když něco napadne v tu chvíli, tak si to napíšeš do telefonu nebo na papír, nebo tu myšlenku udržíš a pak si zpracuješ cestou do práce. Tak. Pro mě je to třeba hodně na poznámky. Něco napadne, tak já píšu prostě do toho telefonu. To já taky. Takže v tom airplane režimu jsi OK s tím data dávat dovnitř, ano. Ale ne ven. Chápu, ano, dobře. Přesně tak. Okay. Jako, hlavně jako nepřijímáš data zvenčí. Okay. Takže jo, rozumím. To dobře, tak já bych to možná upravila. Jo. Takže jo, Evernote. Otevřu Evernote a zapíšu tam všechno. Takže jakoukoliv myšlenku, kterou mám, pak zpracuju, zařadím, kam patří a tak. Okay.
že vypnutý přísun dat do něčeho. A pak cestou do práce to prostě celý začneš řešit. Jo? Přesně. Zpracovám to do kalendáře, kdy to potřebuji řešit, zařadím to do správný, jako do správného sešitu Evernote a tak. A nebo to nějak rozpracuju víc. Většinou. OK. Kdy telefon přepínáš do airplane režimu? Chápu, že ráno cestou do práce ho jako přepneš do normálního režimu, aby komunikoval, kdy ho zase jako vypneš nebo přepneš do tohohle stavu? Když jdu spát. Jo? Čili před spáním. Čili před spáním se koukneš do telefonu, když ho používáš v tomhle režimu. Ano, to se kouknu. Jako doma většinou už nepoužívám telefon, protože já dojíždím hodinu jako z práce, takže mám čas docela zpracovat pracovní věci už jako na cestě domů, ale potom nastavím budík, dám do airplaneu a rozhodně nemám u hlavy zaplej telefon. No. To ne. A vlastně doma pořád potřebuješ tu, že odepnout si byt a to je dále. Ano, slumit žárovku nebo dát větší teplotu na topení a tak, no. OK. Co notifikace? Jak vnímáš tady tu rovinu? Já si myslím, že je to jeden z hlavních jako nástrojů, jak člověk může jako řídit jako svůj čas. Jako a to je nemít vůbec, jo, notifikace. Čili jako vůbec nemáš notifikace? Mám, když ti pošlu SMS-ku, tak ji neuvidíš. Já mám dvě aplikace, které mají povolené notifikace, a to mám. Aplikace Můj vlak. Protože to je jediný, co potřebuji vědět. Že, no, jako hlavně zpoždění vlaku. Aha. Já jezdím docela často po republice, takže zpoždění. A druhá jsou zprávy, SMSky. Okay. A samozřejmě jako to, potom ještě volání, takže zmeškaný hovory. Yeah. Takže to jsou taky tři věci, jinak mám všechno vyplý. Což já považuji za hrozně důležitou věc. Já vím, že musím potom aktivně otevřít aplikaci a podívat, jestli tam něco nepřišlo, ale vlastně já si určuju to, že to otevřu tu aplikaci, že na to mám často zpracovat a tak. Takže mám i vyplý zvánění, že mám emergency jenom nastavený jako nahlasitost a to je všechno. Čili i když někdo volá, to vlastně neslyšíš? Ani to nevibruje? Nevibruje. Jo, čili ty fakt jenom... To by, když někdo volá, tak je to jenom informace pro tebe, že s tebou někdo chce mluvit a zavoláš zpátky. Chápu, přesně tak. Super. A dokonce vlastně to je docela výhoda, protože vy si můžete jako připravit na to, jo? Na ten hovor, jasně. Protože víte, co ten člověk zrovna potřebovat. Ano. Já vlastně to mám podobně, co se týče SMS, že přesně ten, kdo má moje telefonní číslo, má pro mě velkou prioritu proti lidem třeba na Messengeru nebo na Instagramu. Přesně tak. Jo. Ale co se ještě chci zeptat? Ty fakt musíš jít do těch aplikací, nepoužíváš takový to, jak to říct, notifikační centrum, kde ti vyjedou všechny ty notifikace, takhle, to neděláš? Ne. Ty fakt musíš jít do té apky. Jo, ale já mám prostě všechny důležité apky na ty první, jako na tom screenu a prostě mám režim, když několikrát jako denně projedu prostě to všechny. Ok, když odpovídáš na ty zprávy hned, nebo je to, že si přešeš a pak se k ním vracíš najednou třeba cestou ve vlaku a odpovídáš? Se vracím, ale záleží to na tom člověku, jako, okay, že jestli je to urgentní. Ale většinou mi lidi jako píšou SMS-ku a jim potom na základě toho volám. Hmm. Ale věřím, že až budu mít jednou já děti, tak ten telefon bude nahlasit toho vyzvánění, to určitě, ale v tuhle chvíli to ještě nepotřebuju. Což možná bude poslední věc. Technologie a děti. Mm-hmm. Jak ty tohle vnímáš? Já si myslím, že je hrozně důležitý se jako nejít tou cestou odporu, jakože prostě děti by si měly hrát venku a vůbec nešáhnout na tablet a tak, ale spíš jako naučit je používat správně a hlavně třeba i využívat jejich výhody na vzdělávání. Já v tom vidím obrovskou výhodu jako v technologiích obecně, ať už v aplikacích, tak vlastně v hardwareu, jako kterou můžeme děti natchnout pro to, aby ty technologie vytvářely a nejenom používaly. Takže já jdu tou cestou jako naučit je správně, určitě jako třeba formou sociálních sítí naučit je i o hrozbách a nějakou jako bezpečnost, ale jako opravdu prostě učit je jenom jako k čemu to může být dobrý, jak můžeš změnit svět pomocí technologií určitě. Takže proto my děláme hodně jako kurzů pro děti malinký, jako kde začínáme jako Lego robotama a právě třeba ozobotama, který už mají nějakou mobilní aplikaci třeba nebo na tabletech, kde se používají, kde užívají vlastně jako nějaký program na to, aby ovládali jako hardwareovýho tady robota, který se posunuje. Takže naučili to správně. Okay. Mně se líbí ten aktivní přístup, ne ten pasivní přístup. Jo, že tu technologii používáš a snažíš si ji pochopit. Ne, ano. Že jenom děláš něco, co ta technologie ti říká, že máš dělat. Přesně. Tak. Určitě. A tobě to platí pro všechny. Jako ptát se proč, jako věci fungují. Myslím, že to obecně českému národu hodně chybí. Jako, že vezmou věci, jak jsou a neptají se jako proč a jak to funguje a proč tomu tak je a tak. Takže víc otázek proč, jak to mají malí děti. My se měli používat jako dospělí. No.
Super, skvělý. Díky moc za tvůj čas. Já moc děkuji za pozvání. Díky. Díky moc. Čili, to byla Dita Přikrylová. Pro mě ohromně zajímavý inspirující člověk, protože to, jak ona pracuje s iPhonem nebo spíš s technologiema, jak je prezentuje dál, jak na něma přemýšlí, je pro mě obohacující a vlastně ve spoustě věcí s ní souhlasím. Jako jsou notifikace, využívání aplikací a i třeba chytrá domácnost a vlastně toho používání aplikací chytře. Snad to bylo zajímavý i pro vás, těším se na zpětnou vazbu, mějte se hezky, ahoj. To rozbit. Ty. Čau. Yeah.